dalšího výkladu, milí, od nás a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Přetelo to osobou, jak se ta osoba jakoby před vámi reprezentovala a všechno možný, tak vy tyhle osobě už vůbec nevěříte. Nejenom, že už tu osobu nechcete mít ve svém životě, ať je váš život jakýkoliv, tak a co lidi jaký různý, tak víte, že tohle tu osobu ve svém životě už prostě nechcete. Máte ale i takovou tendenci, nejenom, že ji ve svém životě nechcete, že chcete, aby z vašeho života odešla, ale aby se už nějakým způsobem ani vlastně neměla tendenci vracet do vašeho života, aby vám nenarušoval vůbec ani ten život, aby se ta osoba o vás ani nezajímala, protože vy už se o tu osobu taky nechcete zajímat. Vlastně prakticky, aby byla ta osoba schopná převzít ten váš úhel pohledu na celou danou věc, ať jste tam řešil cokoliv, tak tohle to si přejete. Hodně do toho ale dáváte svoji energii, své myšlenky, své činy. Někdo z vás ještě má takový pocit, že se na tom jakoby ještě hodně jakoby vysiluje. Víte, vy se ani paradoxně, a teď mluvím jenom informace pro jedno z vás, vy se paradoxně nevysilujete na tom, abyste věděli nebo proč, ale aby už to nějakým způsobem bylo co nejrychleji za váma. A ten, kdo čeká vrácení nějakých financí, tak ta osoba vám vlastně jakoby ty finance jakoby zase jakoby řekne, že už by vám je mohla dát, taková jakoby ta hezká vidina, ale zase vám je ještě nevrátí. To je další informace pro jednoho z vás. Ještě vám ty peníze zase. Zase vám ty peníze zase nevrátí. Ale bude o tom, věřte mi, opravdu o tom krásně zase jakoby bude mluvit, ale vy tohleto nějakým způsobem nebudete ten jeden z vás nebude nějakým způsobem řešit, protože bude řešit ještě tohleto k tomu. Taky zajímavý. Celkově teď, co nejvíc budete řešit, nebo ani jakoby tak ty finance, jako tohle. Aby vám samotným, ve své podstatě, ve své pravdě, v tom životě, aby se vám ulevilo a bylo nějakým způsobem líp, aby vy jste vůbec v tom životě mohli nějakým způsobem dál. Vy jdete dál, ale tohle to máte pocit, že to je jako kotva, že tohle vás táhne způsobem jakoby strašně dolů. Pak vás to rozčili, pak jste z toho naštvaný na toho člověka, pak jste naštvaný, pak jste ale naštvaný a hnusný sami na sebe. To taky dokáže jeden z vás udělat velice, velice dobře. Nebo už jste naštvaný asi na úplně, úplně asi snad pomalu už i na všechno.
Nadávkami sami na sebe tímto taky nezachráníte. Jenom informace pro jednoho z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.